je jedno, to potom musíte na co nás dneska, ale je to trošku jak nás to tady děláme. Babi, chci, aby jste si zahráli fotbal, chci, aby to tady fungovalo. Já rozeberte nám halu, protože ještě musíte to vydržet. Jo? Důležitý pro vás je to, že já jsem prezident fotbalu, ale nebudu tady tam nikoliv. A ten pán Jurandovi Košili, pro trenéry a šestky, pán Jurandovi Košili, pan Fischer, generální ředitel turnaje, jeho pravá ruka, pan Pel, který má technický bílo červený soupravě, důležité osoby rozhodčí, Marek Filip Černém a Těšinán, Obrán, Samoranžová. Ty vás budou likvidovat. Pokud se nám podaří zprovoznit tabuli, tak to je podle tabule, pokud ne, ten první zápas je, jak se dá jen vidět, rozhodčí budou ustupovat a hlídat si. Pojď hrát. Dobře domino. Přesně. Ještě do něho. Každý jednoho přijete. Soustřed se na to. Jestli. Pomoč si dozadu. Další. Domino kopej. To se mi rád nejde. To musí, domino, to musí vrátit míče. Zatěsno!
daleko hračně. Do zlíku běhej trochu pro boha, daleko od toho hračně. Teďka nevím, jak bude taky čas. Ne, jsme ještě 15 minut, to jsme byli finální problémy od nuly. Už, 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 Pojď do něho! Roman, roztáhni to! Pojď, Míša, do něho! Není to zapleto, to bylo všechno kvůli vyklínané. Ještě mu zbraně! Ano, Radši každý!